No. Tak Můžeš. stojí. Tak pojď. Aha. A ona půjde za kamerou. Běž za Pojď za mamkou. mnou, pojď. Juuu. Ještě za dědou zpátky. Stojí. Stojí. Madlenko. Za dědou. Madlenko. Za dědou. Tady jsem. Za dědou. Ťapi. Jupi. A za tátou. Hezky. Tak pojď za mnou, pojď. Běž za mamkou. Nech tam kameru, pojď. Pojď za mnou, pojď. Pojď za mamkou. Pojď za mnou. Maminka. Pojď. Juuu. A za dědou zase. Tady jsem. Stojí. Jupi, no pojď honem. A jupi, to byl kysanec. Stojí. No. Doufám, že na té kameře nebude vidět, jak je v obličeji. Op! Všude modrá. Nebude, ale bude to tam slyšet. Tak a za maminkou, za tátou. Juch, havárie. Lenko. Dej. Za mamkou. No, utíkej. Teda ty jsi. Stojí. Jo, ještě s travičkou, jo. Tak. Ty jsi natrhala dost? Skuby. Tak dej asi tam. dobrý. Ťapi. Ona už jde někam úplně jinam. Kam jdeš? Kam jdeš, Madlenko? Kam ses vydala? Tak asi půjdeme Tak, domů, jo? asi dobrý, ne? Ono je 10:45, musím